Kateřina Vaňková před malou chvíli zvládla finále kvalifikace tady na ITF Today v Trnavě, když porazila ve dvou světech ukrajinskou hráčku Marinu Kolb v poměru 6-1-6-3. Tak Kateřino, jak jste to dneska viděla, ten zápas? Jo, dneska jsem to viděla trošku líp než včera, protože hrála jsem, bych řekla, s méně chybama a hlavně, co mě docela překvapilo, jsem se mohla opřít o svůj vlastní servis, což se u mě nestává často, tak z toho mám radost a velký procento prvního servisu bylo a hned se mi pak hrálo líp a celkově to bylo dobrý. První set, ten jste zvládla 6-1, byl docela rychlý, co tam rozhodlo? No, asi moje důraznost. Na returnu se mi nedala moc šancí a já jsem taky returnovala dobře, takže tam to celkem bylo v pohodě. Druhý set, ten byl v úvodu trošku vyrovnanější, kde se to tam pak zlomilo? Já myslím, že ten druhý set byl dokonce snad jenom jeden break, vlastně v závěru zestavu 5-3 jsem ještě nakonec ještě jednou breakla, takže dva breaky a já jsem servis nestratila, takže tam asi rozhodlo to, že jsem jí prolomila servis a hlavně jsem si musela dát bacha na to, jak se zpomalovaly míče a ona tam byla trošku taková jakoby uspávačka hadů, že vypadala, že moc nic nedělá, ale kdybych spohodně zpomalila, tak se to třeba mohlo i zkomplikovat. V čem jste byla podle vás dneska lepší? V rychlosti, v přesnosti, v servise. Já myslím, že celkem snad přišlo, že jsem byla lepší dneska. Máte za sebou dva zápasy kvalifikace, který byl pro vás těžší? Asi možná i podle výsledku se dá trošku odhadnout, že asi ten první, protože tam asi možná i ta soupeřka byla trošku kvalitnější, takže ten první. Probojovala jste se do hlavní části, jaké máte cíle, nebo je někdo proti komu byste si chtěla zahrát? Ne, já se těším na každý zápas, mě to baví, takže uvidíme, s kým se zítra budu hrát. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí. Děkuju.